uskupení vzadu v našem stanu a zájemci o kapoeiru třeba příští týden, a teď pozor, na prvním nástupišti kluci cvičí na Libereckém nádraží. Celé se to jmenuje Nisa Capoeira a my si teď dáme jejich vystoupení. Tady jsou! Yeah.
Capoeira z Liberce. Pětka bezvadně sehraných kluků z Liberce. Na vše vidět však teď v šatně všichni ostatní zájemci příští týden. První nástupiště libereckého nádraží, tam trénuje Nisa Capoeira. Nádherný sport, co říkáte? Bojové umění a k tomu ještě tanec, nádhera. No a my teď dáme takovou možnost.